poslední 2-3 noci nespím a nervózní jsem hodně a mám z toho obavy, ale dokud to neskusím, tak nebudu vědět. Zítra slavím narozeniny 2leté moje běhací, kdy každý den uběhnu, nebo když nemůžu, ujdu, nebo prostě zdolám 5 kilometrů. Bez vynechání, bez Vánoce, Silvestr, dovolená, prostě každý den, teď 2 roky, 5 kilometrů jsem zdolal a zítra to bude přesně 2 roky. Tak tohle byl takový můj cíl a sen, zkusit, jestli to dokážu, tak proto. Shrnu to jedním slovem, je to blázen. V podstatě poznali jsme se, když slavil svůj rok běžeckých narozenin, kdy začal toužit potom dosahovat nějakých lepších výkonů, než vlastně dosáhl sám. Takže mě oslovil jako trenéra, abych mu pomohl vlastně udělat nějaký běžecký pokrok. Honza je strašně vytrvalý a tvrdohlavý člověk, kdy při neskutečném pracovním vytížení, tak je k tomu ještě schopný vlastně trénovat na takovouhle šílenou akci, jako je prostě výzva běžet maraton v letních měsících. Ještě vlastně k tomu vede e-sportový klub INAE. Tam jsou ready všechny kerička týmu INAE. Máš tam molly doleva? INAE koli. Jsou to INAE! Nice. Náš dnešní host je otcovskou figurou nejen v osobním životě. Výchovnou roli zastává také v rámci týmu INAE Qualis, v němž působí přes 700 hráčů. Naše pozvání přijal Jan Eldesan Pašek. Eldesan patří mezi jedny z největších srdcařů domácí e-sportové scény. Předsedá hernímu spolku INAE Qualis, kterému oddává většinu svého volného času. Kol vlastně plus 185 metrů, aby to absolvoval celý maraton, plus minus nějaký 1,2 m. Hlavní cíl je, aby nezastavil, aby ho nepostihla nějaká větší krize. V podstatě půjde hlavně o sílu hlavy a o to, jak to Honza mentálně ustojí, takže uvidíme. Já to už tam jdu a asi to vyběhnu. Streamujeme vlastně na internet Honzovo Progress. Můžou tady lidi sledovat na televizi, jak se mu daří, zároveň můžou dávat reakce na jeho průběh. Jdu do toho! Než jsem začal hrát, jsem docela sportoval pravidelně, ale to hraní mě vlastně vytrhlo. Člověk chodí do práce, chodí do školy a pokud je pro něj gaming zábava, tak nemá dostatek toho času a pro tu zábavu už většinou nenajde místo na ten reálný sport. Takže i já vlastně díky svojí práci a tím, že jsem trávil celý zbylej volný čas u počítače, jsem měl docela velkou nadváhu. Běhání byl pro mě hec. Jsme se vsadili, že neuběhnu 5 kilometrů. A já druhý den jsem se vydal a chtěl jsem kámošovi ukázat, že 5 kilometrů uběhnu. Bohužel jsem uběh 200 metrů a bolela mi noha, funil jsem a nebyl jsem schopný dojít zpátky. A najednou jsem zjistil, že ten zdravý duch potřebuje to zdravé tělo. A řekl jsem si, dám to. A budu běhat každý den. Stačí chtít. A nemusíš rychle. Stačí pomalu. Ale první čtvrt rok jsem ani nemohl běhat. Stačí jít. Chtít a prostě to pomaličku, pomaličku. On má hodinky i mobil, přesto nám posílá vlastně data přes internet,
My to sledujeme i přes GPSku aktuálně na úplně druhé straně Poloveckého rybníku. První. Jdeme. Častokrát lidi berou hráče a vidí hráče jako lidi, kteří pouze sedí u počítače několik hodin v kuse a vlastně neznají, co to je sport. A my se tomuhle s tomu pokoušíme vyvarovat v naší komunitě a pokoušíme se vlastně dát těm hráčům nějakou motivaci, proč vlastně se začít pohybovat. A vlastně potom, co tady Honza dva roky zpátky začal běhat, tak vlastně začala vznikat jiná desítka. Už rok a půl, každých čtvrt roku pořádáme běh na 10 kilometrů. Nemusí to být ani běh, stačí to ujít procházkou, ale snažíme se ty hráče do toho vtáhnout. Aktuálně v té Inaje Saská desíce běželo už přes 100 lidí. Za mě je úspěch každý jakýkoliv člověk, který ho vytáhneme ven a jde se proběhnout nebo projít a zkusí to. Je to ten náš cíl, propojovat ten e-sport s tím reálným sportem. A za mnou. Snažím se pomalu, abych to dal. No, hodina 20. Uvidíme. Ještě za 4 hodiny za 5 bude to asi horší. Plno lidí mě sleduje, fandí mě, podporuje mě v tom běhání. Vždycky mi napíšou, přičetl jsem si tvůj příspěvek, dneska jdu taky. Takže určitě cítím tu podporu a tu motivaci pro druhý tam určitě je. A vlastně zpátky to motivuje mě. Kamarádi už psali. Ten Michal, teď jsem mu, ale já mu nechci odpovídat, čekám, že jsem hnedka k němu připojen. Ahoj, Sofie. Nice. Oproti ostatním organizacím bereme lidi bez rozdílu skillu, takže ať už prostě ten člověk, řekněme, tu hru začal hrát, nebo je prostě někde v úrovni, kdy má takový ten nápad, že by třeba tu hru začal hrát nějakým víc kompetitivně, chtěl by se složit nějaký tým, tak ho samozřejmě jenom rádi vítáme. Cílíme na ty hráče, kteří jsou nižší a vlastně řekněme v uvozovkách je vychováváme, aby nebyli toxičtí, aby se měli správně chovat i na těch offline akcích a nějakým způsobem i drobet nastavený ten mindset těch lidí. Je to takový e-sportový scout, jako k nám může přijít kdokoliv, dáváme hlavně tu příležitost. Hlavně ze začátku se mi všichni smáli, že vlastně tahle myšlenka nejde realizovat. Že nemůžeš být dobrý, když vemeš všechny hráče. Jo? Že pro všechny ostatní profesionální týmy jsme vždycky byli outsider, protože my jsme byli ty, kteří berou všechny hráče bez rozdílu skillu.
Ale samozřejmě, když s těma hráčima seš a oni nějak rostou a vyvíjí se, tak najednou jsme začali porážet i ty lepší týmy. Pak se stalo, že jsme se dostali na mistrovství České republiky. Iné bylo druhý na mistrovství České republiky. Hearthstoneu na mezinárodní scéně máme jedny, jako u nás si troufnu říct, nejlepších hráčů. Naše Dota reprezentovala Českou republiku na mistrovství světa v Jižní Koreji a samozřejmě i díky spolupráci s Viktorkou, Viktorií Plzeň fotbalovým týmem, máme jeden z nejlepších a nejúspěšnějších týmů, co se týče hry FIFA. A už v téhle chvíli i ty největší týmy s náma musí počítat a vědí, že nás nemůžou podcenit. Začínají do tuhýho. I já jsem si procházel těžkýma chvílema. V časovém období, kdy mi bylo hodně těžko, tak jsem se víc upnul do toho virtuálního světa. Byl to takový můj únik z reality. Neměl jsem tu svoji rodinu a vlastně začala se kolem mě tvořit ta virtuální a už dávno to přesáhlo ty meze toho online hraní. Už se potkáváme i v reálném životě a na našich bootcampech a na různých akcích a to přátelství z té virtuální roviny už se přeneslo do té roviny reálného života a díky INA jsem poznal spoustu přátel a opravdu některý jsou jako rodina. Samozřejmě pro ně je to v tuhle tu chvíli velká podpora. Když jsem mu viděl dvě kola zpátky, měl chuť to vzdát. Ale samozřejmě bojuje, cítí se unavený, bere u ho křeče, což je logický. Nikdy vlastně takovouhle vzdálenost neběžel, nejdelší vzdálenost, co běžel, bylo asi 25 kilometrů, takže už teď je prostě více jak 10 kilometrů za hranicí svých dosavadních zkušeností a maraton je prostě věc, která zamává s každým zdravým člověkem a pro Honzu je to prostě křest ohněm. Já vyběh v 6 hodin ráno. Ze začátku samozřejmě to šlo, přibližně do toho půl maratonu. A pak najednou to začalo být těžký. Kolem toho 30. kilometru, potom ty lidi, co běhají, tak to znají. Říká se tomu nějaká maratonská zeď nebo prostě nějaký blok. A v tu chvíli prostě já jsem nebyl schopný ani vlastně jít, ani běžet. A hlava se mi zastavila. A nebyl tam té podpory a těch lidí, kteří se mnou běželi a šli a řekli pojď, tak bych to nedal. Měl jsem tam dva okamžiky, kdy jsem řekl, že to zabalím, že to dojdu a že je to moc. Ale ty lidi kolem, vlastně to našlo zase kousek té energie a pak zase, když už se potom rozběhneš a nebo rozejdeš, tak zase vlastně chvilku to jde. Takže určitě bych to bez toho týmu a bez těch kamarádů nedokázal a myslím si, že je to vlastně jako v životě a jako v každý těžký chvíli, když máš kolem sebe skvělý lidi a skvělou partu, která tě podrží a může to být parta a může to být jeden člověk, tak vždycky to zvládneš líp, snáš a mně se to s tím maratonem povedlo a jsem za to neskutečně rád. Posledních 300 metrů. Pojď. 42-20. No tak dělej tím barem. To tam. Díky. Jo. Díky moc. Ale moc děkuji. Spousta těch dnešních mladých lidí nesportuje a myslím si, že Honza je tím důkazem, že v každém věku a při každé fyzické kondici se dá prostě dosáhnout velkých výsledků. Musí člověk jenom chtít srovnat si to v hlavě a říct si, že to dokáže. Honza jim jde příkladem a chce, aby ty lidi opravdu viděli, že to jde a chce je posunout k tomu, aby se začali hýbat i v jiném světě než v tom virtuálním a doufejme, že to pomůže. To, co Honza dělá, tak nás určitě motivuje. Ať už se nějakým způsobem pohybovat, ať už běhání nebo cokoliv jiného, nějakým způsobem sportovat. Ale já si myslím, že tam je drobet i ten jakoby, hlubší význam toho,
že je to taková ta motivace se nezdávat. A teď, jak už doběh maraton, tak teoreticky, kdyby to není nějakým způsobem urážlivý, ale kdyby kdokoliv viděl Eldesana nebo Honzu, tak by si myslím, že nikdy do něj neřekl, že uběhne 42 km celý maraton. A to je přesně o tom, že to je jakoby do člověka, do kterého třeba to nemusíme říct, že něco dokáže, tak vlastně když vytrvá a bude nějakým způsobem na sebe dřít, tak to vlastně nakonec dotáhne. A to je celá i ta myšlenka toho jiné, že k nám přijde prostě hráč, který je prostě nízko na úrovni skillu, ale prostě za ty roky, co bude dřít, tak se dostane nahoru a potom může být klidně někde na světovém šampionu nebo na něčem takovém. Asi je to blbej motiv, ale vlastně snažím se vrátit to, co Inaje dalo mě a jak mě zachránilo a jak mě pomohlo a celá ta gamingová scéna. Možná si to málo kdo uvědomuje, ale v tom online světě bloudí hromada lidí, kteří se v tom reálném světě trápí. V dnešní době ty mladí radši utečou do toho virtuálního světa, kde jim je líp. Mají tam virtuální kamarády, virtuální život a je to pro ně forma úniku a hledají tam a důležitý je potom najít tu cestu z toho virtuálního světa zpátky do toho reálu a v tu chvíli, pokud tohle se povede, tak mně přijde, že je to daleko lepší než třeba ten alkohol a ty drogy, ale důležitý je prostě žít ten reálný život.